Říkal jsem si, že bych mohl trezory umisťovat teď tady o kus dál od těch výrobních strojů, zařízení, udělat si tady takovou mřížku, abych tam mohl projít. Doufám, že třeba bych se tady nalevo od trezoru vešel i s Dedekurem, což potom budu moct vyzkoušet. A já jsem vevnitř, tak vyskočíme. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody ze světa Ark Survival Evolved. Tak jsem si tedy ochočil tu Soteutise. Výborná to věc, vůbec jsem to nečekal a najednou jsem ale musel začít řešit, kam s nimi. Protože tusové jsou prostě vodní zvířata, tak jak je dostat co nejblíž tady k této základně. A vzhledem k tomu, že mám zatím jenom jeden kryopod, tak jsem musel postupovat krok za krokem, abych si je zaparkoval hned tady pod základnou jako takové podivné rostliny, které vyrůstají z té vody a derou se za světlem. Vypadá to docela zajímavě, ale úplně se mi to nelíbí, protože tady jsou tusové exponovaní. Už asi tak dvakrát nebo třikrát jsem musel je přeuspořádat, přeletěl jsem prostě a najednou koukám, oni jsou někde tady po okolí, pravděpodobně na ně něco zaútočilo. A tady máme úroveň, to si ještě rozmyslím, do čeho budu investovat. A prostě úplně se mi to nelíbí, takhle je to prostě otevřené, exponované a co s tím. Tak kdybych plánoval, že tady opravdu budu velmi dlouho, tak pravděpodobně bych si tady mohl udělat nějakou takovou vodní ohradu, která by bránila ta zvířata ve vodě před útoky, ale to úplně neplánuju. Já jsem tady na expedici, která možná bude delší, než se jsem si představoval původně, nicméně je to expedice za novinkami, za novými zvířaty a jejich ochočováním a tudíž tenhle ten způsob se mi nezdá úplně optimální. Kromě toho se mi tady začínají hromadit horníci v dole. Protože když jsem ochočoval ty tusy, tak jsem použil jednu želvu a říkal jsem si, no kdyby náhodou se tam ještě někdy na tom místě zase objevily tusové, naspawnovaly špatně a byla to třeba samička, tak bych ji mohl ochočit. A tak mimo kameru jsem si tady ochočil dalšího samce Carbonemis, takže už tady mám dvě želvy, které asi teď hned úplně využívat nebudu. A pak jsem zjistil, že v podstatě, co se týče mých ochočených dung beetlů, tak už splnili svůj cíl, protože já jsem získal tak velké množství fertilizérů, že už se mi nevejde ani do inventáře jednoho zvířete a tudíž budu muset pomýšlet na to, kam všechno bych to asi měl dát. Tak si říkám, že v tuhle chvíli vlastně dung beetlové, včetně tedy tady pomocníka jejich Fiomie, jsou taky nadbyteční. No a víte, k čemu to vede. Tak vede to k tomu, že bych si měl asi vytvořit, respektive nechat vyrobit kryopody a hlavně kryofridž, do které kryopody budu ukládat, abych měl k dispozici možnost zvířata zmrazit a abych tady měl opravdu jenom to, co využívám a to, co aktuálně potřebuju. Kromě toho, dá se říct, měl jsem problém s jedním kryopodem, i když jsem se snažil někam jít na výpravu, tak mohl jsem prostě vzít jednoho letce a jednoho pomocníka, nic víc, protože víc těch kryopodů nemám. Ale to samozřejmě napravím. Napravím to tak, že půjdu do engramu, tady si znovu odemknu, protože došlo k vyresetování postavy zase nedávno. Odemknu si od úrovně 51, k dispozici je empty cryopod, vyžaduje 20 engramových bodů, jak vidíte, celou škálu těch
suroviny, které je potřeba na výrobu, tak musíte si sehnat. A od úrovně 88 je cryofridge, ta kryolednička, ta vyžaduje 60 engramových bodů a taky celou řadu těch surovin, které já jsem si už tady připravil do rejme mého Argentavise. Jak vidíte, jsou tady tedy krystaly, elektronika, kovové ingoty, polymer, jsou tady vlákna, kůže a také olej. Ale vlastně, když vidím tady ten olej, tak kam já vlastně všechno teď uložím? Ano, už to je další zvíře, do kterého musím ukládat nějaké věci, takže mně dochází i místo, co se týče úložného prostoru. No a teď už nic jiného mi nezbyde, než naskočit na Argentavise a vyrazit k nejbližšímu, možná k nejlépe dostupnému obelisku, což je právě ten obelisk, kde jsem měl takovou tu dočasnou základničku, nebo základničku, měl jsem tam raft a odkud jsem tedy se transportoval na to, co nechávám teď aktuálně za sebou, to jest moji základnu. A jsem tedy na místě, doufám, že mě tady nebude odstrkovat ten diplodokus, který je kousek ode mě. A už jsem si dal tady do záložky Tribute všechny potřebné suroviny. A pojďme se na to podívat, v čem to bude. Structures. Možná bych mohl vypnout tedy zobrazování folder view. Tak, a máme tady tedy cryofridge, čímž bych začal. Tak, a potom můžu vyrobit celkem 20 kryopodů, což je to množství, které jsem tedy v tuhle chvíli předpokládal, že budu vyrábět. Víc surovin jsem tomu tedy dávat nechtěl, protože mám v plánu ještě získat něco dalšího, vyrábět další položky. Vypadá to, že snad tady je to v pohodě. No, už jde k nám, už jde k nám. No, no, no. Dobře, tady už. A ono se to musí vyrábět po jednom, no tak to jste mě zklamali. Takže musím tady zůstat ještě o něco déle, ale snad to půjde v pohodě. No a samozřejmě Diplodocus mě v pravou chvíli odstrčil. Já se podívám, co to je za úroveň. No je mi líto. Je mi líto. Asi nejrychlejší bude, když ho prostě eliminuju, protože jinak bych musel ho odvádět pryč složitě a dost dlouho a to se mi úplně nechce a takhle budu mít opravdu jistotu, že mě nic nebude vyrušovat, protože jak jste viděli, tak nelze v tom obelisku dát vyrábět větší množství položek, musíte jednu po druhé, tak. A vracím se tedy zpátky na místo činu a teď už to snad všechno v pohodě dokončím. Tak vypadá to, že weapons je to tak a jedeme dál. Ovšem, než se pustím do umístování cryofridge, tak jsem si řekl, nejprve bych měl vyřešit ten nedostatek prostoru. Já jsem už vyprázdnil všechny tyhle ty skříně, které tady byly, které mi docela dobře posloužily, ale v tuhle chvíli už jejich kapacita byla zcela vyčerpána. A vzhledem k tomu, že jsem si vyrobil už celkem čtyři trezory, tak náhrada je na snadě. Prostě použiju hlavně ty trezory, které mám tady k dispozici. A otázka je ovšem, jak. Protože nejenom, že mám nedostatek úložného místa na klasické položky, stavební díly, zbraně, ale dochází mi místo i v ledničkách. Jak vidíte, mám tady spoustu pečeného masa, hromadí se mi tady i vzácnější zdroje, vejce a oplodněná vajíčka tropických vyvernů, která rozhodně nejsou v konečném počtu, určitě je budu množit dál. A až se pustím do krádeží vajec těch divokých vyvernů, R,
tak rozhodně mi to nebude postačovat. Takže já jsem si řekl, že možná to, co bych mohl udělat, je, že bych celou tu stěnu v podstatě nahradil ledničkami a trezory bych umístil až někde o kus dál. Tak a pojďme se na to podívat. Já myslím, že by to snad mělo být v pohodě. Tak, bude záležet, jak dobře si to tady nastavím. A, dopředu to je moc, možná takhle, možná lehce doleva. No, já si myslím, že tohle by šlo. A snad se trefím do další ledničky, kde už to bude jenom pohyb doleva, doprava. Jednoduše. Ano. Kolik se mi tady jich vejde? Asi řekl bych, že celkem čtyři. Další, výborně, takže dám to sem. A zbývající ledničky zatím budou v zásobě. Uvidíme, kam se mi budou hodit. A všechny jsou tedy napájené, protože mám těch tady zásuvek docela dost a oni dosáhnou dost daleko. Ano, tak takhle by to šlo. A kam teda ty trezory? Říkal jsem si, že bych mohl trezory umísťovat teď tady o kus dál od těch výrobních strojů, zařízení, udělat si tady takovou mřížku, abych tam mohl projít. Doufám, že třeba bych se tady nalevo od trezoru vešel i s dédikurem, což potom budu moct vyzkoušet. A já jsem vevnitř, tak vyskočíme a zkusíme dát další trezor hned tady. Tak, takže už vím, jak na to vyskočit. A teď je otázka, kolik těch trezorů dát. Určitě ještě jeden další. Ano, tak. A teď si říkám, mám tady v tom pokračovat. Mám ještě přidat jeden, ten zbývající, který jsem si vyrobil sem. Nebude to vypadat špatně? No. Je pravda, že vždycky můžu trezor přemístit, protože mám povolené zdvihání struktur kdykoliv po tom, co jsem je umístil. Nicméně zase to znamená roztrkat všechen ten obsah někde kolem. Teď aktuálně mám všechny věci, které byly v těch skříních, tady v Mamutovi, mám je v Rexovi, v Lightning Wyvernovi, nějaké kamení mám také v Dedekurovi, zkrátka všude kolem jsem to dal a ono je to časově náročné, takže je důležité, když si to člověk dobře rozmyslí. A víte co? A víte co? Já to sem dám. Já to sem dám. Tak. Koukneme se, jak to vypadá. Bude to samozřejmě vrhat stín, ale já myslím, že by to i takhle šlo. Je tedy vidět, nebo respektive není tak dobře vidět, kde začíná a kde končí trezor, protože tady mám to vlastně z boku. Tady až z této strany poznáte, že je tam trezor. Nicméně já myslím, že tady se vejdu docela dobře. A možná bych mohl vyzkoušet to, co jsem teď zmiňoval, to znamená, jestli se tam vejdu s Dedekurem. On je docela takový skladný. A uvidíme. A no, úplně přesně se tam nevejde, ale jak je vidět, tak lehce přejede přes smyty a tedy budu v okamžiku, kdybych ho měl plného kamení, tak mám příležitost ho docela snadno vyložit a třeba vykládat přímo do chemistry benche. Takže dobrý, dobrý. Já myslím, že takhle by to šlo. A teď už konečně se můžu dostat k tomu, kam tedy nejlépe umístit ten cryofridge. Do této části, která je určená tedy k výrobě, rozhodně cryofridge dávat nebudu. Spíš by se to hodilo na té druhé části, která je teď nově oddělená právě tady řadou trezorů, která je určená k vaření. Tady máme ledničky, máme tady grill, máme tady průmyslový vařič, máme tady udírnu, dokonce i kotlík. Tak někam sem by se to dát mohlo. Také, aby to bylo v dosahu zásuvek. Jedna z nich bude asi někde tady.
A teď otázka, jestli to mám dát někde takhle na rozhraní, mezi, nebo že bych to posunul někam sem. Dost možná taky bych mohl. Pojďme se na to podívat. Mohlo by to být až zde. A když se podívám, tak bych to zasunul co nejvíc. Není to úplně optimální. Z hlediska vzhledu možná bych to pak mohl přeuspořádat. Posunout třeba tady ty preserving biny. Ale já myslím, že tady by to šlo. Tak a jak vidíte, tak je to powered. Ano, moje kryolednička je už napájená. Tady vidíme krásně ten kablík, protože zde mám umístěnou zásuvku. No a teď už bych mohl přistoupit k tomu, že některá ta zvířata, která tady mám, tak prostě uložím do kryopodu a začnu s tím, co mě vlastně inspirovalo k tomu, že už musím si vyrobit kryofridge a další ledničky. A to jsou právě moji tusoteutisové. Já si asi vezmu z inventáře vše, co tam aktuálně mají, a nebudu teď ani řešit přímo levelování tady mýmiho. A hned provedu to též úplně tady s Aegirem. Aegir? Já myslím, že Aegir. Já jsem se to dlouho učil, jak se to správně má vyslovovat. Skandinávsky. Suffocating. Tak nadechneme se, tak. A hned budu pokračovat právě v tom sběru, v ukládání, zmrazování zvířat, která tady už úplně tak nepotřebuju. A budu tedy pokračovat v tom, co jsem zmiňoval hned následně, a to, že právě moji dung beetleové prostě už přesluhují, protože mi vyrobili takové množství hnojiva, že nevím, kam ho mám ukládat, a vystačím si s ním na velice, ale velice dlouhou dobu. Takže hned následují tefnut a ještě máme tady jednoho. Tak, ukaž se, kde se schováváš. Tady, tak tentokrát to udělám obráceně. A Gebhut bude úplně ten poslední dung beetle, který bude zmrazen. A tím jsem uzavřel téměř kapitolu zvířat, která právě měla sloužit k tomu, abych měl zahnojenou zahrádku. A bude následovat i moje fiomie krásně, a když se tak na to koukám, tak samozřejmě nebudu váhat a rovnou taky uložím k ledu Charona a hned potom Orthose, protože oni v podstatě budou v rámci toho kryopodu, když budou uloženi v cryofridge, tak získávat 5% bonus na pasivní sběr zkušenosti, což se opravdu hodí. Takže de facto budou získávat to XP a levelovat o něco rychleji, než kdyby tady byli přímo venku. A když už o tom tak přemýšlím, tak já bych řekl, že možná i tady harpie, vypadá to, že snad ani nebude potřeba, alespoň v dohledné době, než se pustím tedy do Gryfinů. A to bude asi tak všechno, co jsem si přál uložit. Ostatní zvířata používám natolik často, že se mi je nechce uložit tady do ledničky. A hned tedy je tam přesunu. A jak vidíte, krásně se tady objevilo chrg, což je tedy zkratka pro charging, a znamená to, že tedy kryopody, které postupně ztrácely vlastně své nabití, se budou teď dobíjet a neskazí se mi a rozhodně mi nebude hrozit, že bych o nějaké zvíře, které by bylo v kryopodu, který dojde na konec své životnosti, bylo ztraceno. Když se podíváte na moji základnu,
Tak je vidět, že upřednostňuju funkčnost nad vzhledem. Zkrátka mám rád, když jsou věci optimálně rozmístěné, abych nemusel pobíhat z jedné strany základny na druhou, abych mohl jednoduše vyložit něco do skříní, po případě ze skříní zase do výrobních zařízení. Zkrátka, aby to všechno šlapalo a bylo to maximálně efektivní. Nicméně říkám si, že přece jen možná by stálo za to tady udělat takový koutek, který nebude mít na prvním místě tu funkčnost, ale řekněme trochu víc i ten vzhled. Kousek, který bude možná, řekněme, taková obytná část. A napadlo mě, že bych to mohl postavit zrovna někam sem, na tuhletu stranu pokračovat malinko v té hraně celé budovy a udělat tam prostě něco příjemného, kde bych si mohl třeba sednout a odpočinout, užívat se krásných výhledů, kterých tady na mapě Crystal Isles je opravdu hodně. Tak pojďme to zkusit.
Dovolte, abych vám ukázal, co jsem tady přistavil. Ale ještě než tam dojdeme, tak zde jsem udělal drobnou úpravu. Uzavřel jsem to, dal jsem tady dveře. Kompostery se skrývají za tou zdí, protože myslím, že v dohledné době asi potřebovat nebudu. Feeding trough stále zůstává na svém místě stejně jako tato postel, ale je to pěkně uzavíratelné, takže vypadá to docela hezky a teď už jdeme dál. Tady to znáte, to je tedy místnost s generátorem pro elektřinu a tady máme dvoje dveře. A nejprve vám ukážu, co se skrývá zde, protože tady máme toaletu. Je tady jedno okýnko takhle nahoře, aby nikdo nemohl koukat přímo dovnitř a můžeme tady zavřít. A hned vedle, když se podíváte, tak máme sprchu. Sprchu a krásný to kobereček, takže zde se můžu věnovat hygieně, popřípadě můžu se napít. Sice po vyskočením, ale jde to, ano, osvěžující voda. Pak jsem to tady celé vydláždil a nechal jsem si dvě základny, abych mohl střílet dovnitř tady do své ohrádky, ve které teď, jak vidíte, se skrývají tyhle ty dvě ovce, které jsem tam hodil. Kdyby náhodou jsem se dostal k tomu, že půjdu uloupit med a mohl bych si je tedy ochočit. Ale zpátky k tomu, co jsem postavil. Celé je to takové otevřené, abych tak řekl. Hodně jsem využíval dvojité dveře, ze kterých to tady vede nahoru a když vstoupíme, tak se můžete podívat, jak to pěkně vypadá. Mám tady stolek, židličku, tuhle tu lavici, na kterou si můžu sednout a pěkně se tady rozhlížet, po případě můžu sednout samozřejmě přímo na tento vehicle a jak vidíte, tak ten výhled je opravdu hezký. A dělal jsem to schválně, aby to bylo vidět všechno, aby to bylo prostě otevřené, vzdušné, je tady docela dost teplo. A když se podíváme takhle zpátky, tak tady uvidíte, že tady jsem dal mapu a podél zdí na každé straně jsou dvě knihovničky, do kterých už jsem tedy dal nějaké ty blueprinty, které jsem postupně tady nacházel. Dekorativní záležitost, tahle ta nádoba, možná ji časem i využiju. No a když jdu ještě tady kousek dál, tak tady máme postel. Využil jsem tedy dvojité nebo bunk bed, tahle té postele, která je tedy určená pro více hráčů a jak vidíte, tak mám tady zase kobereček, aby mě to hřálo do nohou. Tak můžu zavřít a když jdu takhle kolem dokola, tak jsem tady ještě přistavil schodiště nahoru, protože celý tento prostor může být taky použitý k tomu, aby si člověk sednul, podíval se, popřípadě tady můžu přistávat s nějakými letci a mít je dost po ruce. Takže tohle je ta svrchní terasa a když sejdeme ještě níž, tak jak vidíte, tak mám tady velký volný prostor kolem dokola, takže mohu vyhlížet na všechny strany. A ten výhled je opravdu pěkný a jak vidíte, je tady spousta místa, kde bych ještě mohl něco tedy třeba alespoň ty dekorativní předměty rozmístit. Uvidíme postupem času, na co budu mít náladu a co mě napadne. A na samotný závěr jsem si nechal ještě jednu věc a to je odemknutí některých engramů z Aberration. A v první řadě glider suit. Jak jsem zjistil, tak by se mi velice hodil, protože už jsem párkrát spadnul a docela dost jsem si potloukl. Stejně tak by se mi hodil climbing pick po tom pádu, mít možnost znovu vylézt zase nahoru, kde třeba byl můj letec Vivér nebo můj Argentavis. Zkrátka mít možnost nejenom bezpečně seskočit dolů, ale i rychle vylézt nahoru.
A kromě toho mě napadlo, že by se mi do budoucna mohlo hodit, kdybych si tady odemknul zipline anchor, tedy tu kotvu na tu skluzavku a také motor, který umožňuje, abych se pohyboval nejenom směrem dolů, ale i nahoru. A většina těch věcí se vyrábí tady ve Smithy a já tedy doufám, že mám dost surovin, snad ano. A pro jistotu rovnou si vyrobím dvakrát glider suit skin. A kolik to vyžaduje tady surovin, jak vidíte, hlavně tedy zelené a modré krystaly, které jsem získal v Eldritch Isle, ale to se mi nepovedlo. Nedaleko vlastně té koule vody, kde jsem získával černé perly, tak jsem se právě věnoval těžbě, vzal jsem tam ankylosaura, velice, velice povedená záležitost. Dá se říct, že jsem si tam taky něco málo natěžil i element shards. A co se týče zipline, tak tady budu potřebovat stone arrows, což by neměl být problém. Tady mám celý stack, tak si je tady zase vložím a už se mi to objevilo, kolik můžu vyrobit. Tři. Co mi schází? Co mi asi schází kovové ingoty, řekl bych, což tedy hned napravíme. Vezmu si aspoň tady těch 80, možná jsem si mohl vzít klidně i víc kovových ingotů. Ano, 5. Dobře, do začátku budu mít celkem 8 těch kotev a zbývá už jenom tady zapnout fabrikátor, ve kterém bych měl mít k dispozici výrobu zipline motor attachment skin a řekněme, že si to rovnou vyrobím taky dvakrát. Tak jediné, co mě trochu mrzí na Glider Suit Skin, je to, že je to skin a tudíž nemůžu to zároveň používat se svojí havajskou košilí. Ale co se dá dělat? Zase myslím si, že to je velmi užitečné. Takže Tethys je opět připravena k páření a tentokrát tedy jejím partnerem bude Okeanos. A proč jsem chtěl Glider Suit? Tak to hned uvidíte, protože mi to umožní velice rychle zase sebehnout a věnovat se další práci po tom, co jsem vylezl nahoru a podíval se na těch platformách na své vyverny. A to bude pro tuhle epizodu všechno. Já doufám, že se vám líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, po případě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!